Návrhy pana Darela Ralfa jsou známí mezi lidmi, kteří se nožema zabývají, ale existuje jeden model, který znají i lidi, kteří neznají pana Ralfa. A to díky filmu Postradatelný. Tuším, že v prvním dílu Jason Statham tímhle nožem probodnul basketbalový míč místo hlavy svého soka v lásce. Takže ten už měl pěknou scénu v tomhletom, v téhle super sérii. Nevím, jestli se objeví ještě v nějakým dalším, protože se chystá pokračování, tuším už třetí nebo čtvrtý. Zatím jsem si nenechal ujít žádnej, protože se mi líbí, jak je to dělaný ten film. Jak se z toho dělá Stallone legraci ze všeho. A když ukecal všechny známí hvězdy akčních filmů, aby si dělali legraci sami ze sebe, třeba Zjevení Chucka Norrise v jednom z dílů Fantazie. Takže velký tanto od pana Ralfa. Impozantní kousek. Pěkně zabalený, vyrobený firmou HTM, která dělá více návrhů pana Ralfa, realizuje v té top kvalitě, v nějaký méně finančně méně náročný kvalitě to dělá třeba Mirko.